Ei, přátelé, kamarádi, pak máme nakoupíno, jdem domů, no, po 12. Tady máme teploučko, teď Zuzanku na stůlem. Máme. Odbočte doleva, potom odbočte doprava.
kopec, tak na chlomek, tak to ze mě spadlo. Zpomalte prosím.
jsme v Nedožilích, parkováno. Výborný, pánové a dámy, ale po půl dvanáctí. Tak vážení pánové a dámy, vyjdeme do Vehlovic. Na Vehlovice se kouknu, kde bydlí paní. Máme být ve 14 hodin. Ráno zajedeme do přístavu s pachtůrkou. No a potom pojedem do Arteplusu. Jestli na mě nezapomněla mi objednat záchod. Jsem to objednával po telefonu, protože mi to připraví na hromádku, tak jsem zvědav. Moc si děkuju. Gábince. No. Tak se mějte krásně. Dneska to šlo, ale byla někde byla mlha jak mlíko, no, ale šlo to. Tak zatím, ahoj, ahoj.